Babiš více než 6 hodin. Premiéru Fialovi mimo jiné vyčetl, že blbá nálada v Česku panuje kvůli němu a konstatoval, že žijeme v nové totalitě. Jaké proto má lídr nejsilnější opoziční strany důkazy? Tak to už jsou otázky pro Andreje Babiše, předsedu Hnutí ANO. A já vás tady vítám, pěkný den. Děkuji za pozvání, dobrý den. Zabil lidi se spadáky a rozkrádal ministerstvo obrany. Tak to jsou slova adresované vámi Miroslavu Kalouskovi ve sněmovně v roce 2018, za který vám dnes nejvyšší soud nařídil se omluvit. Jak tu omluvu pojmete? Tak já samozřejmě respektuji rozhodnutí soudu. Tam ten verdikt padl asi 8krát. No a je potřeba, aby si občané připomněli tenhle materiál. Miroslav Kalousek a 20 let jeho úřednických a politických her, takže ty padáky... Pane Babiši, pojďme si připomenout ten akt a odpověďte mi na otázku. Vy mi hned skočíte do řeči. Jak pojmete tu omluvu? No já respektuji rozhodnutí soudu, to jsem vám odpověděl. Vy se omluvíte? Samozřejmě já se omluvím, protože soud tak rozhodl. Já jenom chci říct, čeho jsem vycházel. Toto je ten materiál. Tam jsou ty padáky. No a potom strašně důležité, já jsem dopátral tady na tom vystupování mým minulém týdnu, kdy vlastně média, vy nikdy neděláte ty monitoringy a to je chyba. Toto je analýza jevu nezdvořilosti v politických projevech. To udělala paní Eliška Škorpíková na Masarykové univerzitě a představte si, že všechny, většina těch projevů je proti mně. Pan Kalousek mě hrubě urážel, sprostě mě urážel, tehda mě vyhnal před sněmovnu, tam na mě házeli ty lahve. Jo? Takže od mého vstupu do politiky od roku 2012, já bych snad nic jiného nedělal, jen žaloval, no, ale stejně to bylo Teď to vypadá tak, že se jenom omlouváte, protože to není první omluva, kterou musíte někomu adresovat. Ale ano, já nežaluju, já myslím, že všichni vědí, kdo je Kalousek. Co tady za 30 let vlastně za sebou zanechal, symbol korupce. Takže já jenom jsem rád, že budu moci připomenout lidem 20 let pana Kalouska, co tady vlastně všechno pro naši zemi udělal. Takže ono to vypadá i to vystoupení minulý týden, kdy jsem měl být údajně vulgární, co není pravda, tak když byste dělali nějaké zpětné ty projevy, například pana Skokana z Věcí veřejných nebo dalších, jak se vyjadřovali, tak já jsem se vyjadřoval velice slušně. Pane Babiše, patříte pochopitelně ale k těm nejvýraznějším tvářím, také nejhlasitějším tvářím aktuální opozice, ale pochopitelně celé politické scény, tak neměl byste se spíše snažit o tu politickou kulturu kultivovat tedy? Ale já myslím, že jsem vystupoval slušně. A tohle je výsledek? Dvě omluvy v posledních dvou měsících? Připomínám třeba omluvu novinářce Pavle Holcové. No tak paní Holcová samozřejmě vyprodukovala ten Pandora Papers před volbami, který zásadně omluvil tady volby, byla to lež. Ona slíbila, že dodá ty další jména, nedodala. No takže já tady mluvím o, jak jste mluvila, o ty nové totalitě, o tom polistopadovém kartelu, že se vracíme do 90. a podle Financial Times jsme vlastně po Rusku druhá nejvíc klientelistická země. Takže tady je dvojí metr a já jsem nepřítel toho systému, protože já nekradu, mě nikdo nemůže skorumpovat a proto všechno tyto věci. Tak pojďme ještě postupně. Miroslav Kalousek už napsal na sociálních sítích, že cítí zadosti učinění, že se tady máte omluvit jak písemně, tak na plénu v poslanecké sněmovně. To jsou tedy dva momenty, které splníte. Určitě ta novinka, ta poslanecká sněmovna je velká novinka a já se na to samozřejmě těším. Vy jste zároveň už uvedl, že se budete bránit formou ústavní stížnosti. To platí? Tak určitě, ale ten ústavní soud, nechci tady komentovat pana Rychetského a my jsme teďka se obrátili na ústavní soud ohledně paní Filipové, co je taky jako nesmysl, protože já jsem jenom interpretoval vlastně nějaké tvrzení kolegů, takže ústavní soud se moc tím nezabýval, těmi argumenty a rozhodl v můj neprospěch, takže, ale principiálně já si myslím, že je potřeba, aby lidi věděli, co tomu předcházelo, jak hrubě mě urážel moji rodinu pan Kalousek, ale to by samozřejmě ty média to neříkají. Stejně to bylo s tím mým vystoupením vůči
tomu zbytečnému ministru a jak mě oni uráže. Já jsem byl velice slušný. Na mysli ministra Martina Dvořáka, k tomu se dostaneme, ale platí tedy, že se obrátíte na ústavní soud v tomto případě. Vy se na ně teď obracíte relativně často, teď tam leží také ústavní stížnost od hnutí ANO, pokud jde o tu sníženou valorizaci důchodu, která se odehrála letos na jaře, podle šéfky poslaneckého klubu Aleny Schillerové také stále formulujete stížnost na poslední úpravy důchodů. Včera tam doputovala další stížnost, která se týká takzvaného Lex Babiš. Pojďme se podívat na tu ústavní stížnost týkající se právě nižší valorizace důchodů. Pokud by vám ústavní soud vyhověl, co to pro vás bude znamenat? No, pro nás to bude satisfakce a budeme rádi, že jsme vybojovali pro naše důchodce to, co jim náleží, a našim důchodcům náleží lepší život, dobrý život, protože vybudovali tuto zemi a tahle vláda první, co udělala, dala jim slevy. Nejsou léky, zdravotnictví nepodporuje, bere peníze zdravotnictví, tak dělá všechno proti důchodcům, ale tahle vláda dělá všechno proti všem, takže tahle vláda... Vedle té satisfakce půjdete do poslanecké sněmovny, budete z toho chtít vyvodit nějaké důsledky? No tak to má samozřejmě nějaké následky právní a zákonné, ale já... Na co se ptám? Já se ptám na to, zda je to konkrétně moment, kdy budete chtít znovu vyvolat hlasování o důvěře vládě. No tak tato vláda po dvou letech de facto neudělala pro lidi nic. My čekáme teď na návrh toho rozpočtu. Tato vláda nemá žádný program. Něco slibovali před volbami, dali do programu prohlášení vlády něco úplně jiného. Program prohlášení vlády za dva roky nevyhodnotili, stále se vymlouvají na Ukrajinu. Přitom my jsme měli podstatně těžší situaci s covidem a vyhodnocovali jsme program prohlášení vlády. Takže já se omlouvám, to není odpověď na tu mou otázku. Já jsem se ptala na to, že pokud by vám ústavní soud vyhověl v případě důchodů, za ten verdikt vezmete a využijete ho pro poslaneckou sněmovnu, vyvoláte hlasování o důvěře vládě. Ale to nemá nic společného s tím, s nedůvěrou vlády. Pokud je to moment, který někteří političní komentátoři hodnotí tak, že by vám dával tu sílu, takže neplánujete ho zvednout případně? Jakou sílu? Oni mají 108, je to nová totalita, nás válcují, berou nám slovo, takže my, pokud budeme vyvolávat nedůvěru vládě, tak samozřejmě na základě uvidíme, jak to bude s rozpočtem. No a potom samozřejmě všechny tyhle věci o Babišovi, no tak to je jenom na to, aby se zakryl ten dozimetr, co je absolutně skandální. Rozkrádání peněz daňových poplatníků a veřejnoprávní média to ignorují. Tak to říká předseda hnutí ANO Andrej Babiš, který je hostem pořadu K věci. Když jsme byli u toho žhavého dne, tak já jsem tam také zmiňovala to, že dnes přišel další verdikt, a sice z vrchního soudu, který říká, že znovu nařídil projednání kauzy Čapí hnízdo. V podstatě tím tedy odvolací senát zrušil osvobozující verdikt z letošního ledna. Vracíte se tím na začátek? Co to pro vás znamená? Já nevím, já to nevím. Moji advokáti nic neví. Takže nám to nikdo neřekl. Dnes je to veřejné v rejstříku, tak vy nemáte informace o pokračování? Nemáme informace, ne. Tak jinými slovy, když vám to přeložím, znamená to, že ta kauza se vrací na začátek. Jak si to teď vykládáte, co budou vaše další kroky? To je spíš otázka na moje. My to skutečně neznáme, ten obsah. Vy dobře víte, že jsem se k tomu vyjadřoval xkrát. Kauza Čapí hnízdo je stará dneska už 16 let. Je to účelové, politické trestní stíhání, sám státní zástupce to zastavil, nejvyšší státní zástupce, nominant pana Pospíšila z dozimetru, produkt plzeňského kmotra, mě nechal stíhat, takže je to účelové stíhání a věřím nezávislo soudu, takže určitě naši advokáti budou čekat na to zdůvodnění. Já myslím, že soudce předseda senátu, pan Šot, to velice důkladně zdůvodnil, samozřejmě média, po listopadu kartel Nová totalita mě už dávno odsoudil a Milion chvílek tam už měli kléc a tak dále, takže tady je 11 let hon na Babiše, protože Babiš nepasuje do toho systému. Babiš nekrade, Babiše nemůžou skorumpovat, Babiš je ohrožení těchto tradičních stran, které tuto zemi zničili minulosti a teďka ničí dál. Pane Babiši, pro mě je klíčové to vyjádření, kterého jste se před chvílí dopustila, sice, že budete věřit nezávislé justici. Proč tak často teď používáte termín nová totalita? No, protože nová totalita je to, že pěti koalice podporovaná veřejnoprávními médiemi,
které oni chtějí teďka korumpovat, protože se mají navyšovat ty poplatky za televizi a rozhlas. A já nevidím důvod, proč by občané měli platit ročně 10 miliard pro Českou televizi a pro Český rozhlas, když tyhle ano, média... Ano, nemusí, pokud si nepřihlásí vůbec svůj přijímač. No ano, ale teďka to má být i na mobily a na internet. Takže Nová totalita, jsme měli možnost vidět reportáž reportéru minulé pondělí, který je ten pořád reportéři v roce 2019 přinesla paní Dobijášová do Dozimetr, to nevysílali. Já se omlouvám. A no tak vidíte, vy hned do toho skočíte, tak já vám to vysvětluju. Za tohle konstatování, ale no. Vy jste přece starší než já a vy no, víte, jsem, no. Co, jak vypadá totalita. Můžete já mluvím o nové totalitě, totalita. To je nová totalita. Oni si uzurpují moc. Oni zkrátka prostřednictvím veřejnoprávních médií, které přes rady tam dosazují svoje lidi, tak a tyhle média nejsou objektivní. Proč by občané jediné, měli... co vadí, je přístup k médiím, chápu to. Ne, ne, Česka, vždyť paní Zlámalová u vás tady to řekla. Řekla, že všechny média jsou proti Babišovi, média vyhrály volby v roce 2021 této pěti koalici, která měla jenom program odstranit Babiše. To se jim povedlo, tak ať si to všichni voliči užívají teďka. Pardon, ne, ale to nejdražší energie. Ale nikoho neopravňuje k tomu používání termínu totalita. Ale já si můžu říkat, co chci, paní redaktor. Na druhou stranu, víte, co byla totalita? Já na rozdíl od vás to vím. 6 hodin ve sněmovně, řečnění, přednostní no. Právo. A to proč jsou podle vás prvky totality? Proč nepustíte výroky pana premiéra Fialy, který v roce 2016 řekl, že obstrukce je právo opozice, že bude obstruovat celé období EET. Proč máte dvojí metr? No, stejně proč tak je to neměříte? Vaše právo a proto já se no. Ptám, zda v tu chvíli se hodí používat slovo totalita, protože nová, nová totalita, to je velký rozdíl. Je velký rozdíl máte? Mezi novou totalitou a já jsem rád, co že to, že... Nová totalita, znovu se ptám, je to nová totalita je, že tato pětikoalice vlastně ovládla všechny instituce, Senát, parlament, ústavní soud, prezidenta a prostřednictvím České televize, Českého rozhlasu zkrátka se snaží uzurpovat tu moc ve státě, všude si dosazují své lidi. Vyšel, to je přece důsledek naprosto demokratických voleb jo? A rozhodnutí občanů. A ty volby byly ovlivněné, hlavně Českou televizí, tak si vzpomeňte na debatu před volbami pana Moravce 2017, paní Vitovské 2021, když už věděla, že je v týmu prezidenta Pavla 2020 Řezníček. Podívejte se na ty debaty, já jsem o tom mluvil a Česká televize není objektivní, je provládní a proto já říkám, že je to, no a to je, protože nám, kde my můžeme mluvit, kde? Ve sněmovně můžeme mluvit, tam mi nikdo neskáče do řeči, ale v České televize a dalších pořadech to není možné. No tak zkrátka my chceme mít stejné právo, jak měli oni, když byli v opozici. Dobrá, takže pojďme teď možná raději k tomu, co se děje právě ve sněmovně. Vy se často o řečnický pult přetahujete s šéfem SPD Tomio Okamurou. Nepřetahuju se, ne. Máte nějakou společnou strategii, pane předsedo? Ne, já se nepřetahuju. Já se určitě nepřetahuju. Když jsem nechodil do sněmovny a byl jsem mezi lidma, tak jste mi nadávali. Když tam teďka mluvím, tak zase mi nadáváte. Takže znovu opakuju, to je zajímavé, že Kalousek tam... Já odkazuji k těm dlouhým hodinám, které tam oba dva trávíte řečněním, tak omlouvám no. Se za ten výraz, ale máte tedy nějakou vyladěnou strategii? Nemáme jako žádnou dva strategii. Opozici, já s panem Okamurou vůbec nemluvím. Jo, paní Schillerová mluví s panem Okamurou, já s ním nemluvím. Nemáme žádnou strategii a já tam mluvím, nemám projev. Já jsem to všechno prožil, co tam říkám, já si pamatuju jména, čísla, takže já tam mluvím, protože kde teda my máme mluvit? Můžeme na náměstích a když jdeme do pořadu, tak tam samozřejmě nás nenecháte mluvit. Pořádně. Já vás nechám mluvit, pane Babiš. No tak občas mi do toho skáče. Teď tady sedíte, ale... máte 23 minut vystoupení. V pořádku, já jsem rád, že můžu tady mluvit. Takže s nikým nesoutěžím, mluvím k věci a samozřejmě pro... ty tradiční strany, je to nepříjemné. Vždyť ta KDU ČSL je tady 20 let, ta ODS, co tady vlastně dělali? Pan premiér, novodobě trenér Liverpoolu, je na křižovatce. On neví, jestli mají doleva doprava, na červenou, na zelenou, ale on je na kruhák, on se točí v kruhu.
On se probodil teďka, v roce 2012 byl ministr školství, on seděl ve vládě, kde Milenka Kmotra, Milenka premiéra, řízená Kmotra. SPD, Okamurou, tam se také na to, zda je tedy pro vás teď rival nebo politický partner. Pan Okamura? Pan Okamura. Ne, pan Okamura je předseda opoziční strany. Je to pro vás rival nebo politický partner? Není to žádný partner ani rival. Pan Okamura kritizuje vládu a myslím si, že nejenom on, ale má tam velice dobré poslankyně, jako paní Maříková například, tam mluví skvěle a mluví k věci a mají pravdu. Proč se ptám, milý týden na této židli seděl právě předseda SPD Tomio Okamura a konstatoval: my opakovaně říkáme, že tím vyzýváme hnutí ANO, že tím nejbližším partnerem jsme tam jenom dvě opoziční strany, takže hnutí ANO vyzýváme ke spolupráci. Co mu vzkážete? Ale my máme jiný program. My jsme catch-all party, my jsme byli ve vládě, my máme teď stále nejvyšší procenta, to znamená, ta pětikoalice vyhrála jenom s antibabišem, takže žádný jiný program neměli, to se teď ukazuje, ale to není o... Že byste nespolupracovali s SPD v případě dalších... Ale po volbách... V případě předčasných voleb nebo v případě... Předčasné volby nebudou, protože samozřejmě, co by dělali ty ministři, kdyby měli takové příjmy soukromí, jak by se uživili soukromí, takže... Já si myslím, že nebudou předčasné volby a pokud my vyhráme volby a pokud nás pověří pan prezident, teda našeho lídra, no tak budeme spolupracovat s tím, s takovou stranou a hnutím, která chce pro lidi lepší život, jako my jsme chtěli a my jsme to i dokázali a lidi za nás měli dobrý život. Tomio Okamura říká, že když ve chvíli, kdy tu spolupráci s nimi odmítnete, že tím vlastně veřejně deklarujete případnou spolupráci s někým z pětikoalice. Tak potvrdil byste jeho slovo? Prosím vás, paní Schillerová určitě s panem Okamurou spolupracuje. Já s ním nemluvím, já nemám jak teďka s ním spolupracovat. To, že já tam mluvím a vystupuju samozřejmě, to neznamená, že máme nějakou spolupráci. My s některými věcmi souhlasíme, například, že bychom měli mít zákon o referendu, ale otázka je, co by bylo předmětem těch referend, ale v některých věcech nesouhlasíme, určitě nechceme vystupovat z Evropské unie, takže oni jsou opoziční strana, my jsme opoziční strana, my jsme největší opoziční strana, ta spolupráce je možná na úrovni klubu, ale já o tom nevím a já nejsem ten, který to nějak zprostředkovává. Jak kdybyste hypoteticky sestavovali další vládu, kdo by byl pro vás partner? No ten, kdo chce pro lidi lepší život, ten, kdo chce snižovat daně. Tak ten... kdo to podle vás, kdo to je ve vašich očích, pane Babiši? Já nevím, je to o lidech. Je to o lidech, takže... Uvidíme, samozřejmě bylo tady milion hlasů, které propadly, je mi to líto. Já myslím, že naše vláda z ČSSD byla úspěšná a nový předseda má strategii na nás útočit. Vy tady zvete toho politologa, který kdysi spolupracoval se Sobotkou, teďka píše někde, vypadá to, že teda ten oligarcha, který má řídit tu socdem, má dobrý přístup k médiím. No, protože vy mi stále utíkáte z toho tématu. No, to byste chtěla vědět. V tom aktuálním rozložením situace potenciální politický partner pro hnutí ANO? Náš partner po volbách bude ten, který bude mít podobný program jako my a který bude pracovat pro občany této země. Tak a tady, že je tady pětikoalice, která zatím vlastně vypadá, že bude spolupracovat spolu, respektive ty dvě koalice, které zatím do těch voleb šly, takže zůstanou v takové formě. Je tady SPD a případně by se možná podle aktuálních průzkumů teď mohla dostat do sněmovny strana Socdem, tedy dříve ČSSD. To by byl pro vás politický partner? No, strana Socdem pod vedením pana Šmardu si myslím, že bude spolupracovat s pětikoalicí, takže pokud Socdem samozřejmě uzná a měli by uznat, že Sobotková vláda s hnutím ANO a Babišova vláda byly úspěšné, protože jsme tady udělali pro lidi strašně moc, tak bylo by dobré, aby to někdo tomu předsedovi jako vysvětlil. Budete s nimi tedy jednat? Ale paní redaktorko, my jsme catch-all party, takže uvidíme, jak dopadnou volby. Co je důležité pro naše voliče, aby nám dali tolik hlasů, aby nás zase neobešli.
tak, jak je to tradice v krajských volbách, komunálních volbách, že tyhle strany v Senátu vždycky jdou proti nám. Takže my tady se asi blížíme je škoda, že nemáme ten většinový systém, že ten, kdo vyhraje, to řídí, je zodpovědný a zodpovědí se voličům. Takže my určitě chceme maximální počet hlasů. Já myslím, že všichni teďka vidí, jak to funguje, jak ty sliby, které byly, nejsou naplněni, jak pan premiér vůbec je dezorientovaný. A uvidíme, jestli dostaneme ty hlasy nebo nedostaneme. Takže my chceme maximální počet hlasů. A my si myslíme, že někteří, nebo jednotliví naši zástupci... Pane předsedo, troufám si říct, že ten nejbližší test budou volby do Evropského parlamentu. Určitě. Krajské organizace Hnutí ANO už uzavřely nominace v tomto případě. Tak už máte jasno o kandidátkách? Už víte, kdo bude na těch čelních pozicích? Nominace máme, ano, ale teď už máme na stole i program, takže řešíme program. A teď ty kandidáti, no, navržení kandidáti by měli nějakým způsobem nám říct, jak si to představujou. Ale my určitě budeme mít kandidátku, která bude bojovat za české zájmy. Která bude to kandidátka, bude to žena tedy? Ne, kandidátku myslím jako tu skupinu. No, tak určitě tam bude i paní Dostálová, budou tam naši europoslanci, Martin Hlaváček je skvělý. Konečně vysvětlil všem, jak je to s těmi potravinami. Kolega Knotek jsou skvělí, takže určitě máme dobré vlastně kandidáty, kteří, když budou v tom Evropském parlamentu, tak nezbruselovití, ale budou bojovat za Českou republiku. No je škoda, že všichni čeští europoslanci, když chápu, že TOP 09 a Piráti a STAN by to všechno předali Bruselu, ale jsou tam i jiní z jiných stran, kteří chtějí bojovat za české zájmy. V kuloárech koluje také jméno bývalého ministra zahraničí za ANO Martina Stropnického. Šéf pražského hnutí ANO Andřej Prokop už uvedl, že jste vlastně otevření jeho nominace. Tak jak se tváříte na tohle jméno? Já se netvářím nějak, protože pan Stropnický nemá nominaci a termín už uplynul. Tak to jsou slova šéfa hnutí ANO Andreje Babiše, já vám děkuji za dnešní rozhovor. Děkuji za pozvání. Z dnešního rozhovoru k věci je to vše, díky, že jste se dívali, a těším se na viděnou na CNN Prima News.